Následujících 10 minut má v našem programu vyhrazen pořad Bezpečná Praha a u něj vás jako obvykle vítá Veronika Elhotová. Dobrý den. Hasičský sbor v hlavním městě letos slaví 165. výročí svého založení. V první dnešní reportáži se tedy společně vypravíme za Martinem Kavkou, mluvčím pražských hasičů, který nám povypráví o historii a vývoji hasičstva na území naší metropole až do současnosti. Co jste hasiči, co jste dělali, že jste nám teď... 165-letá historie hasičského záchranného sboru hlavního města Prahy začíná tak trochu překvapivě. Pražští hasiči totiž vznikli z takzvaných městských počišťovačů. Přesně 23. března 1853 se radní města Prahy rozhodli, že je potřeba bojovat s požáry. Ten rozvoj průmyslový v Praze byl vlastně obrovský a chyběli hasiči. Se rozhodli, že z těch počišťovačů, z těch zametačů ulic vlastně udělají i hasiče. Budou to mít jako vedlejšák, ale udělají z nich hasiče. Nezapomenutelnou postavou z rodu jednotky pražských hasičů byl jejich první velitel Alois Pasta, který vedl 30 počišťovačů hasičů. 8 z nich bylo vycvičeno k obsluze stříkačky a ostatní jako pomocníci při hašení požárů. Vyslali ho na zkušenou do Německa, do Berlína, kde měl získat zkušenosti, které pak tady měl vlastně předávat a předával je těm hasičům. A 18. července 1853 oficiálně vlastně ty počišťovači se z nich stali i hasiči. Stále více a více převládala ta hasičina, byla důležitější a důležitější a ti hasiči měli pak vlastně základnu v obecním dvoře v Letenské ulici. Až pak časem se rozrostla ta jednotka, jestli to tak mohu říct, zhruba na nějakých 60. Prostory v Letenské ulici začaly být postupně nedostačující a tak se jednotka slavnostně přestěhovala do ulice Sokolské, kde dodnes sídlí jedna z 10 pražských hasičských jednotek. Co jste hasiči? Co jste dělali? Hasiči v dnešní době musí být schopný poskytnout pomoc v jakýkoliv situaci, od požáru přes otevření bytu, přes otevření výtahu nebo i kočky na stromě sundat a pomoct zvířatům. Mládí jsem se učil hasičem, jezdit sesku, jezdit s kropičem. Máme standardní služby 24 hodin a poté máme 48 hodin volno. Takže a v tomhle cyklu třídenním se točíme furt na stejné směně se stejnýma lidma a se stejnýma kolegama. Jezdit s Tatrou, jezdit s žebříkem, na červenou, jezdit se smíchem, toho bych se nikdy nenadal. To je to o tom, že člověk se dostane do zajímavých situací, samozřejmě i nepříjemných, ale baví mě to a ta práce se mi líbí. Nejnovější základnou pražských hasičů je ta modřanská. Slouží také jako edukační centrum pro školky a školáky a může se pochlubit ještě jednou výlučností. Tady u nás oproti jiným stanici máme dislokovaný potápěče. Z celé Prahy jsme teda jenom tady na téhle stanici. Na každé směně máme 8 potápěčů a na vozidle sloužíme ve třech. Na výjezd používáme 2 vozidla. Jedno tady to máme, to je to nový. Tam máme vybavení pro nás hlavně a pro to, co děláme, pro tu naši činnost, což je vyndávání vozidel z vody, když někomu spadne do vody nebo když někde sjede. Pak hledáme pohřešovaný utonulý osoby a pak máme ještě barokomoru, kterou bereme jako týlový zajištění pro složitější zásahy. 165. výročí založení pražského hasičského sboru připomíná i vybavení současných moderních hasicích vozů. Tak vzpomínka na pana Pastu, tady je stále smeták a lopata je velmi používaný nářadí při naší činnosti. Členové hasičského záchranného sboru hlavního města Prahy zasahovali v loňském roce u více než 10 000 případů a zachránili stovky lidských životů. Nové technologie i moderní vybavení. Tak vypadá z brusu nové dohledové středisko městské policie v Praze 1. Vedení radnice ho v Opletalově ulici vybudovalo za 6 milionů korun. Tak vypadá nové dohledové středisko městské policie v Praze 1. Nový monitorovací systém i technologie tady umožňují strážníkům vidět více než doposud. Modernizaci dohledového střediska zaplatila radnice Prahy 1. A tohle dohledové centrum je právě jaksi takový dar
městské části Praha 1, protože to není nic, čemu bychom byli povinni, ale je to proto, protože my jsme investovali přes 100 milionů do nového kamerového systému. Je vlastně nejvyšší technické úrovně a jaký by byl smysl téhle investice, kdyby tyhle poměrně velmi sofistikované a drahé kamery fungovaly tak, že zde ta dohledová služba operační se bude dívat na nějaké malé monitory. Staré monitory na čelní zdi nahradili v novém dohledovém středisku městské policie tyto moderní LCD obrazovky. Samozřejmě, že dříve to byly jednotlivé obrazovky a důležitá je ta stěna. Zaprvé ta technologie je taková, aby se na ní dalo koukat delší dobu, speciální vyzařování vlastně té technologie, ten jas, a umožňuje to nejenom rozdělit na více kamer, to znamená více malých obrázků, ale v případě nějakého zásahu nebo akutní potřeby přehodit na celou stěnu klidně jeden obraz a vidět to de facto jedna ku jedné, jako by ty strážníci byli na místě. Strážníci mohou pomocí speciálních joysticků pozorovat dění v centru města nejen z dálky, ale i zblízka. Vedení městské policie si od nových technologií slibuje větší efektivitu. Pro nás to znamená mnohem lepší výkon, podmínky pro výkon služby. To znamená, že strážníci budou moci mnohem lépe vyhodnocovat záběry z městského kamerového systému a lépe reagovat na oznámení občanů na linku 156. Radnice Prahy 1 zaplatila za modernizaci dohledového centra 6 milionů korun a nejde o poslední investici do bezpečnosti. Řidiči v České republice mají jiná pravidla průjezdu záchranářů než okolní státy Evropské unie. V Německu, Rakousku, Slovensku nebo třeba v Maďarsku se uhýbá co nejvíce vlevo. V Tuzemsku se takzvaná ulička pro sanitky vytváří na opačné straně. To by se ale ještě letos mohlo změnit. Řidič sanitky v Brně se snaží projet kolonou, ale marně. To jsou záběry, které kolují na internetu. A podobné chvíle zažívají i řidiči záchranky v Praze. Není to tak, že by pražští řidiči uhýbat nechtěli nebo schválně komplikovali průjezd sanitnímu vozu, ale je to ve většině případů tak, že nevědí, jak správně uhýbat. Česká republika byla jedni z prvních, kteří zavedli takzvanou záchrannou uličku zhruba před 12 lety. Máme trošku unikum oproti jiným státům Evropské unie. Podle stávajících pravidel by měl řidič kamionu na tomto videu sanitce uhnout doleva. To se ale neděje, a tak se vůz záchranné služby snaží projet zkrátka, kudy to jde. A jak by to tedy mělo být v případě tří jízdních pruhů správně? Stále platí, že vozidla jedoucí vpravo se řadí směrem doprava a ty ostatní dva pruhy směrem doleva, tak aby vznikla záchranná ulička. Vozidla jedoucí vpravo se přiblíží co nejvíce k tomu pravému okraji. Ideální je pro ten průjezd těch vozidel, aby se srovnali rovnoběžně s tou krajnicí, aby byly co nejblíže k tomu okraji a ty ostatní vozidla stejným způsobem. Ono největší problém u té záchranné uličky jsou potom vystrkané ty konce vozidel, takové ty rohy, které opravdu brání potom těm vozidlům, aby projeli. Ať už jsou ale řidiči kdekoliv, měli by pamatovat také na další zásady. Jedna ze zásad by měla být, že by řidiči neměli mít příliš nahlas zapnuté rádio, protože první kontakt s tou sanitkou je většinou takový, že ji slyší. Poté, co ji uslyší, by ji měli vizuálně najít, to znamená rozhlédnout se, kde se ta sanitka nachází, a poté ji co nejvhodnějším způsobem uhnout a ideálně ještě dát vědět, že o té sanitce vědí, to znamená například rozblikat varovná světla. Pro záchranáře, kteří jezdí v hustém provozu, není prioritou rychlost, ale plynulost. Tu má zajistit právě pravidlo takzvané záchranné uličky, které by se už v letošním roce mohlo změnit. V současné době se chystá legislativní změna, která by měla na podzim být projednána a mělo by se to sjednotit tak, abychom ty záchranné uličky měli stejné, jako je to v ostatních státech Evropské unie. Nově by se tak řidiči řadili v levém pruhu doleva, naopak ve středním či středních pruzích a pravém pruhu doprava. Pražská městská policie ocenila své zaměstnance. Věrnostní stužku a pamětní list převzali ti, kteří u organizace pracují 10, 15, 20 a 25 let. Slavnostní ceremoniál se konal v Brožíkově sále staroměstské radnice. Desítky strážníků městské policie se sešly u příležitosti ocenění, které převzali přímo od zástupce radnice hlavního města Prahy. Tato ocenění se dávají dvakrát za rok. Je to ocenění za 10 let, 15 let a 20 a 25 let služby u městské policie. To znamená jak strážníků, tak i řekněme civilních zaměstnanců. Je to ocenění, kdy vlastně jim dáváme najevo, že si jich vážíme jejich práce a že prostě ta práce, kterou vykonávají pro hlavní město Prahu, pro občany a návštěvníky, je velmi dobrá.
Strážníci jsou oceňováni nejen za dlouholetou službu, ale vysloužit si mohou také další ocenění. Co se týká oceňování například z medailí za statečnost nebo za záchranu lidských životů, tak toto oceňování probíhá v průběhu kalendářního roku nepřetržitě, protože chceme ocenit ty strážníky co nejdříve po tom skutku, kdy se to stalo. Čili nenecháváme to dvakrát za rok, ale oceňujeme je průběžně tak, jak se ty skutky dějí. Ačkoliv je činnost strážníků městské policie veřejností často kritizována, jejich práce je rozhodně ocenění hodná. Já jsem spokojen, protože co si budeme povídat, je to sbor, který má skoro 2500 zaměstnanců, 2300, a vždycky se stane nějaká věc, která prostě není zrovna adekvátní, to znamená zákroky, jak ty zrovna probíhají, ale ten zrovna proběhl správně. Takže to proběhne, ale to už je tak dáno, takže já stejně si vážím ty práce, stojím za těmi strážníky, zaměstnanci. A jen pro zajímavost, zatímco služebně nejstarší strážník je u městské policie 26 let, ten věkově nejstarší má rovných 70. Reportáž ze staroměstské radnice uzavírá dnešní díl. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit opět příště u nového vydání. Na viděnou.